dávat. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Já! Povedlo se. Zvedli jsme Triss. A je to trapný, akorát dostane kartu. tak to bylo asi všechno. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky? Ty si nevzpomínáš. Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemir. Další hoch, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Nechci. Ano, nesmíme nechat Vesemíra čekat. Tak pojď. A jdem. Já už to stopnu. Po týdla animaci. Bude první kapitola. Nevíme, odkud banditi přišli a nikdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jet já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Jo. Kdysi si jeho dceru zbavil kletby. Možná tam narazíš na stopu banditů. Kletby? A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud s tou se znova shledáme, s tou kletbou uvidíme. Ten je hodně trapnej. Já myslím, že to mám nápadný detaily, ale... Nevím. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším vůčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Jdem rychle. Ty vole, hezky. Uvidíme se, Triss. Uvidíme, tak ale těle, já už to nemůj držím. Zima. Ještě jedna animace, tuším. Zcela s jinými postavami v jiné lokaci v noci. Okolí Vizimy. Tak dělej. Jo. Karolíno, jsem unavený. Už to není daleko, za chvíli tam budem. Je mi zima. Seženem ti teplé mléko s medem. Co ty na to? Ano, díky, Karolíno. Co to je za psi? Jací psi?
Alvin, dělej, co ti povím. Je to důležité. Utíkej do krčmy, jak nejrychleji můžeš. A neotáčej se. Rozumíš? Vypadají zle. Běž! Takový chrti. Radioaktivní. K čertu, zavři bránu, rychle! Bestie útočí, poplach! Bestie. To není bestie. To je prvé. Bestie bude. První, nebo jakoby druhý boss. Tam už to bude o něco složitější. Geralte, tebe snad posílá sama Melitele. Před branou je nějaká ženská a co nevidět jí rozsápou psy. Pomoz jí. Pomoc? To jo. Ne! Opovaž se otevřít bránu, potvora by se dostala dovnitř. Pravda, ti psi jsou dost nebezpeční. Nejsem zdejší, ale co jste to za lidi, vy netvoři? Uhněte, zachráním ji sám. Stůj, sám to nezvládneš. Mor na tebe, všichni tady chcípnem. Vese. Fight. Ne, teď hořím, jak je to možný? Tak co to je? Fajn. Co to bylo? Asi magie. To je bestie. Takže tohle je druhý boss. Takový pes červený. Nebo zapálený. Blíží se věk meče a setyry. Věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla. Čas šílenství a nenávisti. A ten bus budeš na konci kapitoly. Čas konce. Svět zhyne v mrazu a neobrodí se, než s příchodem nového slunce. Znovu zrodí se starší krev, hen i kher, ze zasetého zrna. Ze zrna, jež nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Jo. A k tomu nerozumím? Stará elfí, předpověď Itliny. Doufám, že se mu nic nestalo. Vypadá to, že nás zachránil před bestií. Dobře, myslím, že je Alvinovi lépe. Najdu někoho, kdo se o něj postará. Neměl by zůstávat sám. Mezitím zůstaneme v hostinci. Potkal jsem na cestě nějaké divoké psy. Jiné, než jsou tihle. A to nemyslím jenom zelenou srst. Víš o nich něco? V poslední době vesnici terorizují. Zabíjí lidi jednoho po druhém. Smečku vede velký ohař. Místní mu říkají bestie. Určitě se bude někdo, kdo za zabití bestie zaplatí. Čekala jsem, že si to budeš chtít vzít na starost. Taková je přece práce zaklínačů, ne? Ale dost o potvorách. Co tě sem přivádí? Hledám muže, kteří nosí brož ve tvaru salamandra. Neviděla jsi v okolí nikoho takového? Ne tak nahlas. Někdo takový tu byl, ale vidlákům naskakuje při zmínce o něm vyrážka. Možná ti něco řekne velebný. Na bestii se radši taky zeptej jeho. Zeptám. Chtěl ses mě na něco zeptat? No, tak tady to střihnu. Alebo ještě ne. Bohem, pak si s tebou pokecám. Jo, takže teď to střihnu. Udělám si jakový save. A... Zase za chvíli, nebo někdy prostě zdarec.